To Max. Max? Ale chtěla by si, ne? Možná jo, ale daleko. A s tím by si chtěla. Docela jo. Já bych byla hej ochotná i se 40. No píči, zase mi nějaká kunda leze po noze. Dejka teď kupím do nebe. To není dobrý nápad. Povídej, co by si dělal se Švicem. To tajný. No povídej. Když povídal, že má volnej bývat od 9 do 12, tak jako, by se dalo něco dělat. Dalo, no. Ale mě. No a koho asi jinýho. Zašukala bych si. Ale taky. A jak ty to tam zkoušela na satana. My jsme byli u toho ohně, ale ty si po něm jela, to bylo vidět. Já vím. Ty úplně. A teď si začala mluvit o tom, že by si zašukala a on už úplně nemohl, protože on by po tobě hned vyjel. Jo, on tam totiž byl, au! Ty mě nějaká konda mě kousla do zad. To byl ten mravenece. Já degeskala si sednu do mravenice. Ale ne, protože on tam jel hodně po mně i po tobě. To šlo vidět on úplně. A na mě furt, že jsem prý úplně roztomilá a že by mi nemohl Honza nic udělat. Debil. Počkej. Au! Ale on není zase tak jako ošklivý, ten satan. Ale hrozně hodnej. No to je. Já mám jako ráda hodně, jako kámoše, ale Taky. jako nic víc. Víš, to je jako kámoška, že ho s ním chodí, tak jako hodně dobrá kámoška, kterou mám fakt hodně ráda. Že bych fakt s ním jako nemohla nic mít. Ale všimla jsi si, ale jak on tam ale fakt po tobě jel, protože když Po my mně se ne, po tobě. Ne, dobrý, ale natáčíš mi nohy. Já jsem se ho ale potom ptala, ne, a prej, ale máš snad Janu, a víš, co mi na to řekl, že ne, že už s ní nechodí. A přitom hej, on si s ní volá, já jsem u toho byla, ne, a on furt prej, já budu s tebou šukat, ne. Prej, až zítra tě uvidím, tak s tebou budu šukat od rána do večera. A teďkom prej, co bys si chtěla dělat zítra, pojď, já tě někam vezmu. A já debile, ty teď si říkal, že s ní budeš šukat, au, od rána do večera. Ty mravenci to úplně všude. Au. Já bych si možná i to, i ding, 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 ding. Ale jako on není jak třeba voškový, ale je hodný. Ale ten hrb je hrozný. Tak jako to má od malinka, že jo, tak. Ale jako on za to nemůže, jako víš co, jako nekritizuje to, ale leze ti nějaký červený mravenec po botě. Kde? Nevím, teď ti tam lezl po botě, kolik ty kam zalez. Tak ať leze. Ale já... Tak aby pošukala ty vole i psa. Chci Roberta. Já jsem Maxíka docela. Ale já ho úplně miluju. Já taky jsem se do Maxe docela zabouchla, ale nevím proč. Já ale až ho uvidím na autobusáku. Normálně, já mu to fakt ale řeknu. Já to řeknu. Fakt? Půjdu s Demeterem a řeknu mu to. Ježiš. Demeter, čekej, musím jít někomu říct, tak pojď se mnou. Já tě miluju. A Demeter, ale uchyl. A on není špatný. Ani ne. Toho znám. To potichu. Teď jde nějaká skupina. Čeho jsem fakt nemohla. Těho kluk Schodová, No. 14 letý, mi napsal, že jsem hrozně moc krásná, jestli nechce se jít, jako nechci se já sejít, a kdybychom se mohli mazlit. Já ne, najednou mi prostě z On ničeho nechce nic. jako- Z ničeho nic. Mi napsal kluk na profil. Do příspěvku. Mi napsal neskutečně, co to tam napsal, neskutečně krásná holčina, nebo tak něco. Myslím, že Ne, holčina. četla. Já taky. On wow tam napsal místo wow. No, natáčej kluku, mi se nebude. No, no. Tak se natáčej ze zhora. To je lepší. A,
Barbie. Taky reklamy. Okay.